A já jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čus. Zase tady máme escape, dneska ale budeme utíkat od našeho učitele jménem Albert, který je Robert. Robert? Cože? Robot. Který je robot. Přál jste si někdy mít učitele jako robota? Jako myslím si, že by to bylo daleko možná jednodušší, ale těžko jako, říct. Jako, myslím, jakože s výukou by to bylo možná jako lepší, to nevím, ale co se týče nějaký morálky, tak by to bylo asi horší. Jakože, co si budeme v dnešní době teda i děti, jako neposlouhají učitele, jo, na to už robota. Ale dobrý, zrovna tady máme matiku, krása. No a jak Maky, všimni si tady tyhle tý postavičky. Ježíš, jo, to je ten policajt, co jsme měli teďka nedávno v tom vězení, který nás tam naháněl v tom temném lese. Prej, a Iris, máš ten úkol, Maky? Jo, určitě, rozhodně. Dobrý, tak... Prosím tě, kam půjdem teďko? Upřímně nevím. Možná tady? Nepůjdem z dveří? Oh! Jo, ne! Jde za mnou! Jak se podíval, ne úplně. Tak, co si provedl? Počkejte, já se chci creepy. Podívat. Ne, on mě zabil. Tady je celkem dost rychlej. Ježišmarja, tady jsou ještě, tady nějaká babka. Babka? V koupelně tam vylezla. Ne, to bude asi nějaký aha. Student. Dost teda obří a tlustej. Musím taky rychle stihnout, Maky! My na tebe čekáme, tady tři dívky. Pomoc! Dobrý. Viděl jsem toho studenta? Jo, viděl, no, to bylo spíš jak nějaká nafouklá houba. Tady máme teda záchody, který... Pardon, tohle jsou záchody? Jsou krásný, ne? Jsou takový jenom roury. Počkej, ona prej, Iris. Miluju tohle, tenhle záchod je velice hluboký. Jo, to je pravda, počkat. Ne! Počkat. No, taky jsem umřel. To mělo být už trošku díl. Dobrý, no, tak budeme muset počkat. Ježišmarja, teď furt umírám. Já taky, takže tady si pojedu až úplně tady dosádu. Ano, tady to přeskočíme. Tady to přeskočíme a ještě jednou a jdem sem. Mám to toxické vody. Ale zvládli jsme to. O, tady jsou, co si budem, celkem vymakaný toxické vody. Tady jsou normálně, jak to říct, vznášedla. Vznášedla. I když ale to je nějaký barel. Ale vypadá to jako cool tohleto, mně se to docela jako líbí, takhle jak udělaný. Mně se moc do té vody nechce, ale asi budem tam muset jít. Fakt? Musíš? Jo, musíš. Počkej. Dobrý. Ten profesor je tam nahoře, všimni si toho, tam byl. No, to jsem si nevšimla, já ho mám tady. Jo, ahoj. Teď je tady, ježišmarja. Dobře, tak k němu nechoď. Tě zabil? A, jo, Iris. Haha. Cože? No... Iris, myslím si, že jsi mrtvá teďko, jo? Ne. Víte, má teďko Maky říká, že ne, ale ve finále to tak je, co? Ale prosím vás. Ale jak se schovává tady, což na to? Viděla jsem. Ví, přesně víš, že to, že prostě hned po ní půjdeš. Jo. OK, ježišmarja. Aha, počkejte, chat. Taky jsem ho psal. To je top, vždycky, jak si můžete vysmívat Iris taky. No, to si budeme... Kurňa! Jako jo, no. Tady máme basen. Maky podělaný auta. Ježiš, a ona prej. Opětovaný vtip není vtipem. Ale je. Přesně tak. Ale je. Kurňa, už jsem byl na konci! Očividně Vendovi to moc nejde, jinak tady máme moc hezký jakoby bazének, ne, že ne, to se mi celkem líbí, taky jednoduchý, takhle s tou židličkou tady v pozadí, s tou velkou i skákadlo, sice nepraktický, že to je ze všech, z obou dvou stran, kvůli tomu, že byste mohli skočit někomu na hlavu, nevím, zda se vám to někdy povedlo, mně myslím, že nikdy, ale myslím si, že to není daleko od toho. Teďka jdeme po nějakém, nevím, jako zase budovu. Můžu skákat potom. To se hrozně líbí, že ono se to potápí v podstatě. Jo. Potápí, no. Ej, a kam teďko? Už má. Pozor. Tak to jsem čekala, že to ta týpka přijde, že udělá jako velký krok, no. Ono, očividně ne. Jo, a taky jsem si to myslel teďko, no. Taky mi to zabilo. Sakra. Dobrý, mám to. Oh, my jsme teďka ve škole opět. Jsme teda v nějaký chemický laborce nebo něco takového. Jsou tady krásný poťáky, tyhle ty baňky se mi vždycky strašně líbily. Jakýhokoliv typu. To fakt? Jo, nevím, no to je takový strašně kouzelný a hezký, takový prostě to. Jsem tady taky. O, super, jdeme dál. Čekám, kdy na nás něco vyskočí, očividně ne. Jo, tam nejdeme, jdem zase, jo, jsem taky ne. A, do matiky. Ježiš, co to je? Jedna tam máš? Plus dva je tři. Okej. Dveře. On se probudil. To musíme rychle počítat. Tři plus jedna, ne, tři minus jedna jsou dvě, takže rychle. Protože Iris,
Haha, tak ven do poč. Dobře. Já dostala pěsťovku, jak jsem to nedala. Ale on se jenom probudil a já to nestihla. Mám to. 2, 5 plus 10, 2x2 je 4, aha, to je všechno. Tak a my musíme teďko teda tady tudy, protože asi jedině potřebujeme klíč. Klíč potřebujeme, tam má nějaký button. Jo, koukám, tak zmáčknul jsem to. Taky, tím... to musíme... Ježiš, alarm. On jde proti Ježiš. Nám! On jde proti nám! Ježiš! Jde, utíkej, ještě s tou baterkou, ne? Asi, to je tak divný. Dobrý, máme to, a kam teďka? Vůbec to ani nevím. Klíč potřebujeme, zlatý klíč. Myslím si, že ho teďko máme najít, no, tady je dokonce baseballka. A můžu jít teda i do učebny nějaký? Nemůžu. A do skříně? Tady je klíč, tady je klíč. Plně vzadu. Dobře, to nás taky mohlo napadnout. Asi. A co s tím klíčem teda, kam teďko? Tam do dveří. Do dveří tam, tamhle, do takových, no. Mříže. Ježišmarja, co to je? Počkej, já to ještě nevidím. Všechno kařka. Počkej, my máme tu, máme baseballku a tím ho máme zabít. Dobře. Počkej, jo. Já ji vidím pod cukní, no to není, to má životní trauma. No asi. A ona má... Jak to mám zabít? Nikdo se toho furt nedotknul vůbec. Já jo. Ježišmarja, kdybych aspoň viděl něco... Musíš být úplně u ní, jakoby pod ní spíš. No jasně, musíte měl to štrevnický, že ona jakoby vleze na mě, no. No, počkej, musíš na ní vlíz taky, teda pod ní. To je fakt divný, Maky. Či myslím si, že je plešata. To je pravda, no. Doufám, že nikdo z vás takovouhle kuchařku ve škole nemá, protože tyjo, chudáci, jinak yeah. Nevím. A tak mami... teď vidím extrémně pod cukni. A nevím, jestli to je dobře. Pravda, ježiš. Radši jdeme dál. To je tohleto. Je ruce. Co to je? Já nevím, ale je to divný, jak tam je prostě, počkejte, já vám to ukážu, že vám páčidlo. To tam dělá. Dobrý, tak ne. Mám páčidlo. Máš páčidlo? Když v finále ho nemám. Jo, aha, ono není. Jo, ne? Vem to páčidlo. Čískej do toho. Ještě jednou si ho dej do ruky, no. Dobrý, dokonce i lávu, myslím si, že ta podlaha už by dávno hořela. A vlastně tahle ta celá budova už by byla jako, no. Pryč. Všechno by tady schořilo, no, úplně. Za prvý schořilo, přesně tak, a za druhý úplně by vás to zavalilo, jo. Počkat, cože tady, jo, to musíme vyskočit, okej. Okay. Tak tohle cool. Je cool. Zajímavý, viď? Takový chaotický, ale zároveň jako jednoduchý, ale chaotický. To je v podstatě výtahové oby. Jo, ježiši. Dobrý, mám to. Já to radši budu podlejzat. Já to radši přeskakuju, myslím si, že to podlejzat Maky ani nejde. Ne. Fakt? Tak to já jsem asi možná vysoký. Možná ta moje hlava to dělá. Ježišma, my jsme tady něco vykradli. Vykradli? No, tady máš diamant. Jo, diamant. Ježiš, já se musíš vyhýbat úplně totálně. Ježiši Kriste. Jdeme nahoru. Vlastně? Co je? Počkej, proč jsem nejela nahoru? Proč jsem já spadl? Já nevím. To je trošku divný, ne? Já jsem furt dole, já chci taky nahoru. Já chci taky nahoru. Myslím si, že asi budu muset dát jako reset, jo. Až tak? Teď se to už zavřelo. No, mi to teď zabilo. A, už nahoru. Já už to dělám na potřetí pro info, jo? Takže já jsem si docela jako zvědavý, jak to teďko dopadne. Prosím! No! Děkuju! Já to nestihla? No, je to taky trošku těžší, no. Jak těžší, vždyť já jsem nebyla ani v polovině a najednou už jsem neletěla nahoru. No to já jsem měl na poprvé taky, no, nevěděl jsem, co se jako děje. Dobrý, tak vidíme, kam se dostaneme teďka, jako. Vlastně tady jedete furt jenom nahoru a čekáte, aby vás to neseklo, což teďka mě to seklo, že jo. Kousíček! Mám to, dobrý. Tak jdeme dál. WTF? Mě to najednou úplně odhodilo z mapy. To je... Mě najednou taky! Co se krabilo? To byl nějaký bug, nebo já nevím. Asi očividně, já jsem tam klikla jakoby na ten, na nějaký spray fialový a očividně to nebyl dobrý nápad. Je, Maky, máme tady boss battle. Boss battle, okej. Okay. A ještě k tomu boss battle jenom s tou flákačkou, co jsi tam měla předtím na tu typku. No tak to bude sranda, no. Jo, baseballku myslíš. No, hit his helmet mi to ukazuje, že musíš ho fláknout do jeho helmy, když on dá ruce dolů. Ano. Tak musíš vždycky vyskočit k němu jako nahoru a fláknout ho do hlavy, jo? Když ruce dá dolů, a teďka je má dole, ne? Ne, on je má nahoře. On se zastaví. Jaha. Hop, flákni ho. Flákni ho! Flákni ho! Já budu čiskat furt. Já ještě jenom jednou, no. Mám to! Dostal jsem ho, zničil jsem mu hlavu a... Počkej, co se děje teďko? Proč to nefunguje?
Jak to mám vědět? Já ještě nic. On teďko jenom jsem slyšel divný zvuk a najednou on mě zabil. Neříkej mi, že to musím dělat celý od začátku. Ježiš, já to musím dělat celý od začátku, děláš si ze mě legraci. Flákni ho! Tak co to bylo za flaknutí? A teďka nohy. Aha, no tak kdo to měl vědět, že jo? A co bude dělat teďka s těma nohama? Je to stejný asi. Ježiš, počkat, se portnul. Mě se úplně portnul pryč. Dobrý, no tak ještě, tak to počkáme. Počkej, ale teď se mi tam ty hápka neukazujou. Jo, ukazujou, dobrý, fuj, už jsem se lekla. Ježiš, udělej to znova. Bude to asi trošku na delší dobu. Tak to bude ještě docela jako vtipný, protože teďko teda flákám do těch jeho nohou a... no, moc to teda jako nejde, je to teda celkem docela složitý. Není to tak jednoduchý, no. Ježíš, já mě teďka zašlápnul a nevím jako proč, jo, takže mám už jenom jeden život. Dobrý, dala jsem mu ty nohy, už spadneš, protože mám úplně minimum hápek. Vypadá to, že jo, asi jsme vyhráli. A vlastně to byl ten náš učitel. Jo! Azyl, konečně! Ne, já jsem chcípla. My jsme museli ještě flákat do hlavy, já jsem na ní skočila. Kurňa, kolik má hápeček. Fláka taky zmetek jeden, já mu nemůžu zdrhnout vůbec. Jo, teď to už je jeho malá ta verze, okej. No jasně, ale já ho nedávám. Jako, ho nedám. Ale naštěstí, že když umřeš, tak už tam je ta malá verze, teda mně se to tak aspoň udělalo. No tak aspoň, že tak, ty jo, ale jdeš od začátku, viď, úplně. Ne, už jenom ta malá verze. No jasně, a od začátku máš ty jeho hápka, ne? No samozřejmě. Hele, on se mi teďko nějak bugnul, počkej, poslední hit. Let's go, mám ho, porazil jsem ho. Mám to, Maki, dal jsem to. To mě nezajímá, že jsi to dal ty, já potřebuji ještě 150 hápek. A připravím si jak chytání kocoura myšího, protože čum to na to, co dělám furt. Už mi chybí poslední hit, sorry, zastavím se. Mám ho, fuj. Dobrý, zvládli jsme to, tak trochu nám spadl na zem. A ještě se otočil, že ještě není konec. Dobrý, to je konec? Ano. Jo. To je konec, no, ten fight jako nebyl až tak špatný, ale zároveň byl jako extrémně dlouhý. A možná, jako co se mi tam líbilo, tak byla kuchařka. Kuchařka byla dobrá, takže za kuchařku tam hoďte like, něco pozitivního do komentářů a my si uvidíme u dalšího videa. Vendos, protáhni se pořádně a mějte se krásně a čus. Čus.